nechali mě jedno pivo, nechali mě, to je ostuda, že se nestydí, já jsem jim nadal, já jsem se chtěl pohodat v Kauflandu. Ráno jsem tam byl a bylo Zubru Goldu za 6,92. A oni mě řekli, přijď, večer bude, my ti necháme a nechali mě jedno pivo. Počkej, to zaspívej nám. Zubr Golda, já jsem vypil jedno, No to ale ti věří. já jsem si dal ještě Ambrosius, ale ještě jsem byl tady, nevím, že to už sobaka. Tam je to na chuja. Nevím, že už sobaka, tak jsem musel Vyškovské pivo. To je sračka. Ale už ne. Takovou řečku nepí, kurva. Tak mě to je jedno, už jsem tam se vypil. To nevadí. Počkej, mrdej Já to. si spravím chudnicím jiným. No, šuj na huby. Jo? Šuj na huby. Já si spravím chudníky, ale to Vyškovské pivo, jako to bylo to A veš, a piču. silnější, ne? Ale hovno, prosím tě. Vyškovské, To je slabé. to je slabé, no tak co A počkej, potkal jsi kozy? To? Kozy potkal? Žádné kozy ani prostitutky. Prostitutek vlastně bylo v Kauflandu dost. A já jsem na ně neměl čas. Já jsem ještě pil to poslední ten Gold Zubr. No. 12, mě zajímalo to pivo a ne ty prostitutky. Aha. Takže hodně prostitutek tam procházelo, jak se tam popíjal v tom bufetě v Kauflandu. Ale jo, zaspívej radši. Je, že bych... Kusek, no, ne. Takže někoho zkracil skladbu, Jo, jele. Já, že třeba kávu si osladím o trochu víc, duchu tě pohladím a jinak nic. Oslavím sám Vánoční svátky a zahradnický vrátky spočítám. Neskonám v obavách, barvu svou nesradí. Už to mám, co udělám a v hodinách a půjdu zase na kávu si osladím o trochu víc. Svý banjo naladím a jinak. Takže jsem ještě v Albertě byl odpoledne. Pardon. A zbyl jsi aspoň? Ale pardon, jsem vypil, nezbyl. No také břečky. Ale to je břečky, to je cokoliv, to je všechno je břečka. Pardon je břečka, Zubrgol je břečka. No však je. Ale potom ten Ambrosius a Ježíš, to topí, to je hovno. Ježíš, to všechno je hovno, to je lepšího může být. Já nevím, tak já nechcel. Já nevím. Vyškovské pivo. A Vyškovské, pantoky pivo. Vyškovské pivo u Sklebanka, to silnější, ale. No to je starý žebrák Sklebanek. Ale mi to nevadí. Ale teď já za chvilku půjdu k pacientům, budu pít víno. No, tak se ožet pořádně. Tak si pravý chuť. Jo. Já jsem zvyklý, mě nevadí ten Zubr Gold Premium za 6,90. To je jedno, mě taky ne. A mě to nevadí. Potkal jsi v ránu? V ránu jsem potkal ráno. Ráno, jak jsem šel, nějak předpoledne to bylo. Jo? Ale potkal. A štěkal? Ale štěkal, on štěká vždycky. Jo, no. Já jsem taky štěkal, tak jsem na sebe štěkal. A bečel, že? Co? A bečel? To jsem šel, odkud jsem šel z té vinoteky od v raju. Jo, jak je ta vinoteka? Jo, vedle malé jednoty. Jo, tam štípou. To mě neštípali, tam mě dali deci, já jsem chtěl 2 deci červeného vína a dali mě jenom deci. A jo, štípali. No tak štípl, já jsem štípl. Já jsem to štípnul, já jsem si štípl příchod a i odchod. Aha. V té vinotece, vedle malé jednoty tam. A bečel? No ne, právě že ne, já jsem si štípnul příchod a i odchod, vypil jsem 10 červeného vína a to bylo v kolik, tak to se ještě tak před 9 hodin. A posrali se z toho, ne? Ne, já jsem se oni se neposrali, oni teda ne. Ale já jsem chtěl 2 deci červeného vína, oni mě nechtěli dát. A štípali a bečali. A já jsem šel potom ještě do Kauflandu a ještě toho Zubra Gold, tam toho bylo dost. Jo. Ráno toho piva bylo dost a dneska jsem tam šel teďka večer a už tam bylo poslední pivo. To je na hovno, že? A já jsem chtěl 2 a tam bylo 1. A štípali tam moc, že? No tak štípali se, já čuměl. Oni se štípali, ale mě neštípali. Já jsem pil Zubra Gold a ten Ambrosius.
A prostě to není. To je hovno, to Ne, to není dobré, ale slíbili, že přivezou zase ten super, tu premium. No. Přes 90, to je dneska poprvé, dneska to začalo. Já to chápu. Jo, tak to ještě přijde. Ale zítra asi ne, v nedělu těžko, že by roz... A umíš, Miro, počkej, a štípeš, počkej, štípeš a umíš dát na husle? Zaštípej. Ne, tak ne, já budu štípat zítra, jak půjdu do penisu, zapíjet vítězství, před poslední třetinu, tak budu štípat. Jo, štípat. Štípat budu zítra. A zahrej. Tak je zahraju. A štípej u toho. Zítra je hokej, to znamená, že já musím do toho penisu, A zahraj. dojít včas, aby tam stihl aspoň 2 piva vypít. No, to chápu. A než půjdu na poslední třetinu, víš. Tak zahraj teďka. Já zahraju na ty husle. Jo. Po těch pivech, které se... No, tak jo. To bude... Pardal, Zubr, Jo. Vyškovské pivo. Tam jsou břečky. Mám dost břečky, tak ať to břečky nevadí, ale je to levné. Zahraj na husle a štípej. Zítra v tuhle dobu budu už ale na stadionu A sedět. štípat. Zítra budu asi dál chrápat na hokej. No tak To budu štípat. spát. Štípat. Ne, to už budu po těch pivech asi unavený. A budeš večer? Tuto dobu zítra já budu sedět tam na stadionu asi. A večera štípat, ne? Tak trošičku. Já nevím, to já nevím. Já si myslím, že to tak bude, já si to tak představuju. Protože do toho penisu bych chtěl dojít před 6 hodinu, abych stačil aspoň 2 piva tam vypít, pomalu, abych tam musel rychle, a potom půjdu na poslední třetinu. To chápu. No. A co piješ za pivo? Nějaké štípačky, ne? To jsou stračky všecko. Ale to je všechno, a samozřejmě taky, tam je to ještě horší. Kdybych šel do hospody, tak to se nehodí vůbec. To je strašný pajzl tam, že? Do takového fajzlí třeba, jak je tady, No. nebo tam vedle. A já ti řeknu, že... Lepší je v tom Kauflandu tohle pivo. A tam bečí a štípou, pajzlujou všecko, ne? A braní. Já tam ani nechodívám, tady do toho nechodívám. Do vagóna jdu třeba pro cigaretu jdi. Jo, tam ti Pro prodaj. kusovku jdi. Tam ti prodaj? No tak vám dávají kusovka. Já jsem si říkal, já... Pro kusovku jedině. A Ale už na máš víc pivo bych tam nechtěl. Počkej, ty už máš víc než 18? A mě tam dají cigaretu. Jo? Tak to jo. Včera večer jsem tam byl ve vagóně pro kusovku. Tož tam kusovky dávají. Jo, Ale jo, v tom baru nedávají. A to je pajzl starý. Tam bych nemohl sedět a dát si pivo. A štípat bys, posral bych se za to, by to v prdeli. Ale, jo, dneska byla inventura, víte, nebyla inventura v Jednotě na Ohradě. Prdeli, tak. Chtěl jsem jít do Jednoty na Ohradu Ježiš. a jeden, kdo si mě říkal, že tam je A inventura. to oni ti kecaj, nevěř. No, takže já jsem vlastně nechtěl jít, že tam byla inventura. Já jsem neměl v úmyslu jít do Jednoty na Ohradu. Co bych tam dělal? Sakra. Já nevím, co chlastal, ne, ty stračky. Zase bych tam byl asi Pardala nebo Braníka. Ježiši. Ale Pardal je dobrý. Ten Pardal je dobrý. Pardal je asi lepší jak ten Zubr. To jsou sračky oboje moje, Ale nejsou. Ale co, už jsem řekl. To není, Pardal je budějovické pivo, No, to není je to sračka. sračka, už jsem řekl. Co z toho to mám pít? Já nevím, tak třeba sníh lízat. Ježíš, no já nechci nic dneska. Já už toho mám dost. Já jsem měl asi 3 nebo 4 lahváče. A lízal jsi sníh? Ale já nechci. To je málo. Sníhu je málo. Tak jo, tak dár. Tak A hobluj, a štípej a beč, jo? ale zítra půjdu do Jednoty na Ohradu. A hobluj. Jo. Ano, to se naučil.